5, všichni lidi, top 10, famous, lifehacky, to nejlepší z internetu do dvou minut. Ahojte a vítejte u další topový dvouminutovky, tentokrát s pětkou tajných míst ve slavných lokacích. Soukromý apartmán na vrcholu Eiffelovy věže, který sloužil výhradně autorovi stavby inženýru Gustavu Eiffelovi, byl představen veřejnosti teprve v roce 2015. Je v něm dobový nábytek, piano a dokonce i samotný Gustav Eiffel společně s Thomasem Edisonem, který Eiffela často navštěvoval v podobě voskových figurín. Navíc pod jižním pilířem věže je tajný vojenský bunkr, který je údajně napojený na podzemní chodby Paříže. Návštěva King Konga na Empire State Building je u slavného mrakodrapu asi jednou z nejznámějších věcí. Naopak tajemstvím je hned celé jedno podlaží skryté před světem. Budova má mít 102 pater. Málo kdo ví, že tu je ale i patro 103. Přístupné je jen pro celebrity a boháče a je vybavené pouhou malou římsou a nízkým zábradlím. Patro, ze kterého je dokonalý výhled, je přístupné pouze přes utajené schodiště ve 102. Takzvanou svatyni demokracie na hoře Mount Rushmore tvoří čtveřice hlav amerických prezidentů. Sousoší, během kterého se odstranilo 450 tisíc tun kamení, má konkrétně za hlavou prezidenta Lincolna skrytou místnost známou jako sál rekordů. Tajný prostor obsahuje texty některých z nejdůležitějších dokumentů Ameriky a navíc safe s 16 porcelánovými panely vyprávějícími příběh pomníku. Socha svobody ukrývá hned dvě skryté místnosti. Jedna je pod jejíma nohama. Byla objevena nedávno při rekonstrukci a nikdo netuší, k čemu přesně sloužila. 93 metrů vysoká socha ukrývá i další tajnou místnost, a to ve své pochodni. Ta byla uzavřena po výbuchu v roce 1916, kdy byla pochodeň zásadně poškozena. I když následovala řádná oprava, úřady už místnost nikdy nezpřístupnili. Bílému domu tajné chodby a místnosti prostě patří a některé znáte dokonce z filmů. Jednu z nich nechal vybudovat po útoku na Pearl Harbor tehdejší prezident Franklin D. Roosevelt a má sloužit pod východním křídlem jako kryt při bombardování. Přímo pro americké prezidenty jsou vybudovány také tajné prostory, do kterých se vstupuje pod psacím stolem v oválné pracovně. Tak na jaký místo byste se chtěli podívat vy? Napište do komentáře, přidejte like, odběr se zvonkem a zase pozítří. Adios amigos, čus!